Už jsou tady, to je teda poslouchej, no, jdi jako k ním, no, jdi jako k ním, no, já budu u něj. No tak jdi k němu. No tak jdi k němu. No. Stůj, kdo tam? Velitel stráže! Velitel stráže vpřed, ostatní svát! Stát! Osvíťte mi obličej! Volno! Herkouské, s tím taky a pochynou, člověče, jsme tady zastavili rovnou u louže. Jsem si málem zabrátil strůj tady. Teda chlapi, řeknu vám, s těma světlicema jste to trochu přehnali, ne? To taky Silvestra. Jo, to bylo 48. To jste měli vidět, to byla trachtace, to byly přeskoprdky, to byly dělobušky, Soudruhu kapitáne, velitel stráže, desátník Toman. No jasně, jak je tady Toman, tak je všechno co? Tak je všechno v rychtyku, že jo, chlapi? Hele, víte, jak já jsem přišel o tohle oko? Nevíte, že jo? Pojď jste byli takhle malinký, pojď to bylo v korejský válce, no co je to vás? Soudruhu kapitáne. A kurva! Tady někdo leží! To bude průser! Nebo pochvala! Tak kdo to byl? Nebo... To je asi blbost, Toman! Hlášení! Soudruhu kapitáne! Soudruhu kapitáne! Hlášení! Velitel stráže, desátník Toman, během mé služby zneškodněn záškodník zastřelením. Tak na vtičky se mu zachtělo civilovi, že jo? Kdo ho sundal škodnou? Vojín Maršík. Slušný. Prohledávali jste ho? Čekali jsme na vás. Tady je jeho pistole. No ale to je pěkná bouchačka. Z té pistole se už někdy střílelo. Chtěl jsem říct, odneste to. Jaká to prosím? Do vozu, ale opatrně, nebo bude průser. Bojíne, nahlaste urychleně mimořádnou událenou noční posádky veliteli útvaru a lékaři dále věnujte bezpečnost a vyhlaste popla hotovostní jednotce, která se bude hlásit. U mě opakujte rozkaz. Provedu! Zpět! Tak Jarko, opakujte, co máte dělat. Okamžitě zahrávám mrtvolu, anebo bude průser! Cože? Ne, už to mám! Okamžitě vyhlásím mimořádku posláďákovi! Jeho veliteli a jeho podřízenýmu potom běže do nemocnice tam zbuzerovat všechny ty poliváře a jak budou primáři ve svých hacenflankách, tak poběží a poběží dva trafikance. Ta už to má všechno v koblihách, tam namačkaný ty štěnice, ty my vyrveme, až to všechno vybouchá, pak poběžíme potom přes pásmo pohraniční, teda navíme na lásku a jak jich uvidíme, jak půjde a bude bonzovat, tak jí zmrskáme hejčem, která neviděla. A jak přiběhnou na koních tyhle ty fikolíci, tak ty přiběhnou s nějakýma šavlema a rozsíkáme. Tak co se tady vlastně semlelo? Tak nasekej to. Na stanoviště jsem byl zaveden ve 2 hodiny. Obcházím objekt. Asi kolem 3. jdu právě tady podél cesty, když vidím postavu se sudy a naftou za malým plotem. A v tom okamžiku po mně muž vystřelil. Haha, jak víte, že to byl muž? No, tak dál. Zalehl jsem tedy a odjistil zbraň, přestože podle vojenských řádů jsem mohl střílet okamžitě, neboť jsem byl napaden. Správně. Zahájil jsem tedy palbu. Po chvíli muž vypadl ze svého ukrytu, já se k němu doplížil a odkopl jeho zbraň. V tom přiběhl velitel stráže.